děti, víte, kde jsem? Jsem na záchodě. A já bych vám tady chtěla ukázat, co všechno je potřeba udělat, když musíme na záchod. Jako první musíme záchod otevřít. Potom, když jsme hotoví, tak ho zase zavřeme. A důležité je, musíme spláchnout. No a další velice důležitý krok je umýt si ruce. Jako první si ruce musíme namočit teplou vodou. Tak si nastavíme kohoutek na teplou vodu a zapneme. Když máme ruce namočené, tak si vezmeme mýdlo a stačí jednou zmáčknout a začneme mydlit. Pořádně si uděláme mydlinky a začneme správně mydlit mezi prstama. Vršek rukou, dlaně a jednotlivé prsty a i nehty pořádně. Druhá ruka. A co nesmíme zapomenout, je zápěstí. To je pořád součást ruky. A taky to bývá špinavé. Tak. Máme namydleno. Tak to spláchneme. Pořádně, aby nám tam nezbylo žádné bublinky. Jinak by nás to mohlo svědět. No a ještě můžeme utřít tu páčku, aby nebyla od mydlenek. Tím jsme umyli i páčku, nejenom naše ruce. Oklepeme a utřeme. A je to. Tak příště, až půjdete na záchod, vzpomeňte si na tato pravidla a zkuste to udělat přesně tak jako já. Ahoj!